Snimam. A to má karakíka. Je Lukas, je Diego. Ko to tam? Za to zda kedu. Koba, ko to bude? Basta Luka. Nějaká počíva. Co zda Luka? Po zápas, po zápas. Po zápas. A co lásku? Ženský rozgovor mi počíšaš. A baše, nevíme, kdo jsi vada cepe, nesam ho gašti. Jaká Luka, nějaká, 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 Ostavi go, ostavi go. Are, are, are. Ticho, veš.